Milí přátelé, já vás tady dneska vítám opět o našeho seriálu Success Mindset neboli myšlením k úspěchu. Moje jméno je Zuzi Husarová a jako business mentorka a moderátorka dnešního seriálu jsem si sem pozvala hosta, který je trošičku neobvyklý. Možná vás napadne, co má společného sexualita s podnikáním. No a to nám všechno vysvětlí Žaneta Florová, která je nejenom koučka divokých žen, ale také učí ženy, jakým způsobem být šťavnaté a divoké. No a Žane, já tě tady dneska vítám, ahoj. Ahoj Zuzi a ahoj všem, co se na nás koukají teďka. Tak a moje první otázka je, ty jsi docela mladá a možná spousta žen i mužů, které se dneska koukají a jsou v podobném věku jako ty, si říkají, ty, já jsem možná jako mladá na tebe začala podnikat, nebo kdybych měla začít podnikat, jak to bylo vlastně u tebe, kdy jsi začala podnikat, jak vůbec začala celá tvá cesta, až se dostala k tomu, co děláš? Já se vždycky dělám legraci, že jsem institucionálně nevzdělatelný a nezaměstnatelný člověk. Mně prostě nedává smysl být někde, kde mě to nenaplňuje s lidma, kteří mě neinspirují. Takže já jsem se vždycky šla tak nějak jako svojí cestou. Nacházela jsem si kurzy, nacházela jsem si lidi, se kterými chci spolupracovat a vlastně jsem podnikala od jak živa. Vždycky jsem hledala cesty, jak netradičním způsobem, tak aby to podporovalo moje talenty nacházet cestu tady v tomhle světě. A já jsem začala s výtvarným uměním, takže jsem dělala různé grafiky, dělala jsem i copywriting, různý weby, design, tetovala jsem, malovala jsem. A potom jsem chtěla se nějak rozvíjet, takže jsem si našla pozici jako asistentka jedné psychoterapeutky. A dělali jsme spolu různý pobyty, online kurzy a bylo to moc fajn. A už jsem se vlastně dostala k té práci se ženami. No a když jsem se chtěla rozvíjet a dostat se na svoji vlastní cestu, tak jsem si udělala masérský kurzy, začala jsem masírovat a začala jsem objevovat to tělo. Že v něm máme uloženou spoustu emocí a skrz ty masáže se mi dařilo je uvolňovat. A vlastně hledala jsem způsob, jak jim potom propojit tu práci s těma emocema, s těma traumatama, vzorcema, který máme v tom těle a tu masáž. Jak vlastně propojit hlavu a tělo. Takže jsem si udělala koučovací výcvik a teďka v té praxi propojuju dotekovou terapii, coaching a práci s emocema, s vizualizacema. To je krásný. No a napadá mě, co má společného sexualita, úspěch, hojnost, podnikání? Můžeš nám o tom něco říct, protože možná spoustu posluchačů kouká a říká, jo, já tam nevidím žádnou spojitost. No, pro mě je důležitý, že primárně jsme lidi a až potom jsme podnikatele. Jsme prostě lidský bytosti, jsme sexuální bytosti a když budeme mít naplněný, živý, šťavnatý život, tak potom budeme mít naplněné šťavnaté, živé, zábavné, hojné podnikání. A vzpomeň si, když si, nebo jako posluchači, vzpomeňte si, kdy jste naposledy dostali nějaký nápad a úplně vás to jako probudilo. Že napíšete knihu, nebo že navážete spolupráci s tamtím člověkem, nebo že pojedete na tu dovolenou tamhle. A teď jste se nemohli dočkat, jo. Úplně vás to nechávalo spát, cítili jste to vzrušení, to napětí, to jako šťávu v tom těle. A teď si vzpomněte, jaký to bylo, když jste potkali někoho, kdo vás hrozně zajímal, kdo vás přitahoval, s kým jste chtěli být jako dnem i nocí. Nedalo vám to spát a to vzrušení naplňovalo vaše tělo. To je úplně ten stejný pocit. Všechno je to sexuální energie. To, že chceme vytvořit nějaký úžasný biznis, je sexuální energie, která nás pohání, protože sexuální energie je životní energie. Je to prostě ta úplně nejsilnější síla, která tady na té planetě je a stahuje duše do těla. Takže nic většího tady k tvoření nemáme. K vytvoření toho života, který si přejeme. Těch lásky plných vztahů, který si přejeme. Té hojnosti, jakou si přejeme. A jak to můžeme využít, když víme, že teda sexuální energie, ta hybná energie, jak to můžeme využít pro to naše podnikání? Aby se hýbalo, aby tam byla hojnost. Můžeme to využít skrz kultivaci té samotné sexuální energie. Na to je skvělá třeba dechová technika, kdy taháme dechem tu energii do těla. Vlastně
Může to být pár minutek, pět minutek, kdy si jenom zavřete oči, zhluboka se nadechnete, vydechnete a skrz to uvolnění s tím výdechem vlastně pošlete to uvolnění až do podbřišku, do svého lůna. Pak zatnete pánevní dno a s nádechem zase si vizualizujete, že ta energie stoupá nahoru. A vlastně, když se člověk vydechne a pošle to uvolnění do toho lůna, do toho podbřišku, ale do pánevního dna, protože to mají i muži. Tady tohle je technika, která jde používat, ať už máte lůno nebo nemáte. Tak tam vlastně věnujete pozornost a aktivujete tam to energetické centrum. Výborně, já si myslím, že to je skvělá technika a napadá mě spousta žen, nejenom žen, ale i mužů, tak pracují s technikou manifestace. Já jsem slyšela, že existuje nějaká taková technika manifestace právě i v tom, co používáš ty. Mohla bys možná něco přiblížit tady našim podnikatelkám i podnikatelům? Jo, miluju sex magic. manifestovat skrze sexuální energie je fakt hodně silný, takže používejte to vědomě, ale orgazmická síla je obrovská expanzivní síla, kterou jako posíláte do celého vesmíru. Nevím, jestli jste to někdy zažili, ale když máte opravdu krásný milování, tak můžete jako cítit, že by jako jste mohli vyhodit pojistky v celém městě. A tady tahle ta síla může vyhodit ty pojistky, ale taky může přitáhnout záměry, manifestovat podnikání, dodat nám spoustu driveu, energie, fokusu na ty věci, které chceme. A je to úplně jednoduchý. Stačí si dát záměr na to milování. Nebo i na to třeba na masturbaci. Úplně klidně. Dát si prostě nějaký záměr na to, proč vcházíme tady do téhle interakce, do tady téhle do tohohle pole té sexuální energie. A když si prostě před tím milováním můžete si to dát v duchu, nebo můžete to vyslovit a říct si to s partnerem, ona ta společná energie je silnější, ale můžete to dělat i sami, tak jenom tímhle tím záměrem nemusíte na to pak myslet v průběhu, ale že se sklidníte a dáte si to před tím, už je jako první velký krok, který může udělat obrovský změny a zároveň to nějak neovlivní váš sexuální život. Takže jako když mám orgasmus, tak nemusím křičet nový dům, nebo nový auto. Ne, to už si nastavím. Můžeš si na něj vzpomenout před tím orgasmem. Že už jako cítíš, že je to dobrý, tak si říct, že to by bylo krásný. Jo? Třeba představit si tu scénu, že tady s tím svým partnerem se miluješ v tom novém domě. Ježiš, to je dobrý. Mm-hmm. Ale není to tak, že jako teda celých 15 minut, nebo 20, nebo hodinu, nebo dvě, myslíš jenom na ten nový dům. A už jenom říkáš, že kdy to skončí a kdy už bude ten dům. Jo. Aha, takže dobrý, takže holky i muži, to je jenom zopakuju, to je tohle skvělá technika, sex magic se to jmenuje. Že zaprvé si dáte ten záměr, uvědomíte si, co chcete, no a potom můžete ten záměr dát samozřejmě i taky s tím partnerem, to je samozřejmě, jak říká Žanetka, tak je to posilující, a potom buď na to můžete myslet, nebo na tom se nemusíte a už jenom necháte, ať se ten magic děje. Doplnila bys tam něco ženy, nebo je to takhle v pořádku, můžou ženy začít manifestovat i muži? Myslím si, že úplně boží. Jo. Tak, píše tady, Michal tady píše červenou maginy, přesně záměr vizualizace a ukotvení. Kamča píše čau holky, super téma. No bezvadný, takže pro ty z vás, kteří koukáte živě, tak určitě napište do komentářů jakékoliv vaše otázky, komentáře. No a pro ty z vás, které koukáte ze záznamu, tak napište hashtag záznam, vaše komentáře, vaše otázky a Žaneta se k ním bude potom později po vysílání vyjadřovat. Takže máme tady teďka sexuální magii a teďka přejdeme na to, jak to být produktivní. Jak být produktivní teda, když už víme, co chceme, už to máme jako namanifestované, už víme, tak občas nás připadnou takový ty dny, že jo, tady z Kanárských ostrovů já ty dny nemám, protože mám spoustu slunce, proto sem taky jezdím. Ale pro ty, který prostě, že jo, zůstanou v té České republice, mají ten pošmor, no ve 4 hodiny už je tma, tak co teda dělat, když ten mozek řekne, a mě se nechce, jak to dělám zítra, radši se podívám na seriál, mrknu na Netflix, kovám se pod peřinu, víc tam je příjemně. Co dělat v takový moment? Orgasmus?
a kromě mě třeba osobně fungují studený sprchy a zase práce s dechem. Dech je úplně úžasný, i v tom milování můžete prostě sladit třeba dech nebo dýchat do protisměru, že jeden vydechuje, druhý nadechuje. Obrovsky to roztáčí to kolo sexuální energie, která se jako násobí, která se rozšiřuje do celého těla. A protože už víme, že sexuální energie je tvořivá energie, tak se dá úplně stejně využívat na jakoukoliv produktivitu. Je důležitý mít záměr, vědět, proč to dělám, proč to chci, mít to na očích. A potom, když mi chybí ta energie, ta šťáva, tak jednak je v pořádku si odpočinu a jednak potom ten dech, studená sprcha. Mě třeba pomáhají džusy. Odšťavnici jako fresh ovoce, to je plný života a já úplně cítím vždycky, jak mě to nabije a mám mnohem větší chuť do toho života, mám mnohem větší šťávu, takže napadá ti něco k tomu, Zuzi? To mně připadá jako skvělý nápad. Juicy, já tady na Kanárských ostrovech právě, teďka je zrovna období v listopadu, v prosinci je období pomerančů, mandarinek, takže já se tady jedu fakt ty domácí pomeranče a ono je to skvělý, protože v supermarketech normálně prodávají takový ty pomeranče, který vypadají takový ty nehezký, jo, třeba tady zelený, tady nějaký poťukaný nebo tak, protože jsou vyloženy tady z těch farem a tady z těch polí a já si říkám, tyjo, to jsou nějaký jako bioorganik, toto, ale nejsou, to jsou prostě jenom odsud a opravdu jsou tak sladoučky, to takový to kyselý, co se občas u nás prodává, ale pak jsou sladký. A když mám teda tu energii, jo, to je taky pravda, jo, takovou tu energii, jako ráno si stát, rozkojit si ten pomeranč, všechno si to vývačka. Ještě. Tak když mám tu energii, tak potom ten čerstvý pomerančový džus mě opravdu nabije. Samozřejmě potom existuje i varianta, že mám, že nám ho vymačkají někde v obchodě, že jo. Ale ten vitamin C, on vydrží tak 30 minut, tak bych musela zajít ráno do obchodu, potom se vrátit zpátky, to se mi třeba ráno nechce, protože mám nějaký svoje dvouhodinový rituály, který mám fakt ráda zajet, i když jsem doma. Takže můžu říct, že fresh určitě pomáhají, když si teda uděláme sami. A druhá věc, která mě jako pomáhá na tu produktivitu, tak mimo toho vitamínu D, kterýho tady mám teda docela hodně, tak mě pomáhá jako pohyb. Jo, ten dech je úplně super. Dech, studená sprcha, fresh jsou super. A mě teda pomáhá i ten pohyb, že jako nemusí to být nic složitýho. Někdy, když se mě nechce, tak si jenom lehnu na jogamatku nebo na koberec a protáhnu se, udělám se pár kočičích protažení, udělám se třeba pár břicháčů. Jenom, a u toho dýchám, že jo, dechem ohně a hned rozpohybuju. Dneska jsem dělala jenom pár cviků na dřichy a to bylo všechno. Ale mám tu energii. No a potom mám samozřejmě nějaké tajné typy, které sdílím jenom se svýma ženama v business mentorinzích, že? Takže ty tady samozřejmě prozradit nemůžu, co to typy pro ty nejúspěšnější lidi, ale tyhle ty typy si myslím, že budou našim posluchačům naprosto stačit. A když začnou s jednou věcí, jo, zase, ježiš, vždycky začnu tady s pěti věcma, tak hlavně se nezahlďte. Nezahlďte se, začněte s jednou věcí, třeba jenom s tím freshem, nebo jenom, jak Žanetka říkala, jenom s tím dechem, nebo jenom s tou studenou sprchou a postupně si přidávejte víc. Případně pokud máte nějaký tipy, tak nám napište do komentářů a můžete takhle inspirovat širokou veřejnost. Jany, jaký je podle tebe rozdíl podnikání, když podniká žena a podnikání, když podniká muž? Jo? Jak by ta žena měla přistupovat k tomu podnikání podle tebe a jak ten muž možná přistupuje k podnikání a jak je to v tom podnikání jako v ženské energii, v mužské energii, jestli nám to můžeš něco říct? Jo, super, já jsem ráda, že jsi zmínila tu mužskou a ženskou energii, protože já mám pocit, že v dnešní době jako moc ten rozdíl není, že se vlastně ženy snaží podnikat stejně jako muži a ani ti muži často nejsou v harmonii, jo. Všichni máme v sobě ženskou a mužskou energii. Ženská energie, to je prostě to užívání si, dosahování si, přijímání, žádání a taková ta jako pasivita, nechat věci se stát a být schopný je přijmout. A mužská energie je prostě jdu, zvládnu, udělám, penetruju, prostě zařídím, jo. A obojí bychom měli mít všichni, i muži, i ženy, v harmonii. Tak, abychom byli schopní jít a dělat ty věci ve světě, abychom byli schopní udělat ten launch, abychom byli schopní dojít na tu schůzku s klientem, abychom byli schopní vydělat ty peníze. Ale taky, abychom si mohli vydechnout, abychom si to mohli užít, abychom si koupili tu věc, která nás potěší, abychom si dali to dobrý výživný jídlo, abychom se ocenili za ty úspěchy, kterých už jsme dosáhli. A když tady tohle to nejsme schopni dělat, tak je vlastně úplně jedno, jestli jsme v té, no, mě se teďka nechce, tak já počkám, až bude vhodnější doba, anebo
jsem unavený, ale to dám, nebo jsem unavená, ale to dám, to pušnu, prostě tady tohle vydělám a budu makat. A je úplně jedno, co už jsem vydělal, co už jsem dokázal, kolik firm jsem založil a chci tuhle tu další metu. A furt vlastně se ženeme někam dál a nikdy nejsme spokojení. Takže tady tyhle dva elementy vnímám, že je důležitý v sobě propojovat, ať už jsme ženy, nebo ať už jsme muži. A vnímám, že i muži mají problém s přílišným množstvím ženské energie a že ženy mají často problém s přílišným množstvím mužské energie. Takže v tom podnikání bych tam neviděla za stolik rozdíl. Přijde mi důležitý, abychom jako tvořili podnikání, který dává smysl, o kterém víme, proč to děláme, který vychází z nás, který nám dělá radost, který nás podporuje v té životní energii a aby to bylo v harmonii. A u žen je ještě jako jedna věc a to je menstruační cyklus, který mi přijde hodně důležitý v tom podnikání. Přijde mi důležitý jít vlastně s ním a ne proti němu. Ženy se často jako neznají, nejsou naladěný na to svoje tělo, nevnímají jeho rytmy, takže potom se jim jako stává, že si plánují strašně moc schůzek, zrovna na první dva dny menstruace. A vlastně si ani neuvědomují, proč jsou takový unavený, podrážděný, proč nemají trpělivost na ty schůzky, proč jim je tak jako nějak divně. Teď mám menstruaci, to mám být šťastná, běhat v bílejch džínech a mít strašně moc energie na všechno a dobít svět. Tak mi přijde dobrý se tady jako u tohohle zastavit, říct si, jak se cítím, napojit se zpátky na to tělo, co to tělo potřebuje. A já se třeba dělám měsíční harmonogram podle svýho cyklu. Abych prostě měla 3-4 dny vždycky jako off, dělala si jenom věci, které mě baví, které chci dělat. A je mi jedno, jestli je to víkend, nebo to není víkend, prostě vím, že tam potřebuju čas pro sebe, abych dobila baterky. A když si tady v tomhle období odpočinu, fakt stačí den nebo dva jako vědět, že nemusím nic, tak potom celý ten další měsíc mám mnohem víc energie, mnohem víc mě to baví, mnohem víc mě to naplňuje a cítím se mnohem víc ve svý kůži, než když to tady prostě jedu s tou ono to tělo zatáhne ručku, ale my prostě šlapem na ten plyn a jedem, protože nás to takhle učili, že musíme všechno zvládnout. No a ono to blbě jede, že? S tím úplně souzním a hodně s tím souzním. Já jsem se naučila vědomou menstruaci a můžu říct, že to je něco krásného. A naučila jsem se to jenom díky tomu, že jsem si dovolila ten prostor, když jsem žila v Karibiku, že jsem fakt jako nepracovala v to období, abych mohla poslouchat sama sebe. A myslím si, že pro nás pro ženy, já jsem hrozně ráda, že jsem otevřela tato téma, pro nás pro ženy je důležitý právě vnímat to svoje tělo, vnímat ten náš cyklus a opravdu si dovolit odpočívat. A já v našem business mentoringovém programu Božský podnikání s holkama často řeším, že oni na sebe strašně tlačí takový to, že musím to teďka udělat, i když se mi nechce, nebo musím teďka nastříhat to video, i když se mi nechce, nesmím si odpočinout. A řekla bych, že to je trošičku i tou kulturou českou, že jsme byli naučení, nebylo správně ohodnocený, když někdo nepracoval. Hodně, já teda osobně pocházím z vesnice, že když se nepracovalo, tak to bylo špatný. A když za tebou nebylo nějaká vykonaná práce, tak vlastně nejseš hodnotný člověk. A tady s těmahle přesvědčeními my potom žijeme v tom našem normálním, reálném světě. A když teda nemáme odškrtaných 10 tudůček, tak si o sobě sami myslíme, v prvé řadě my jsme sami sobě těmi největšími kritiky, tak si o sobě sami myslíme, že nejsme dost dobří, že za nic nestojíme, že máme hodnotu. No a v momentě, kdy my tohleto dokážeme zpracovat a přijmout, že máme hodnotu, nehledě na to, jestli jsem udělala 10 tudů nebo neudělala vůbec nic, tak v ten daný moment je to ten moment, kdy si dokážeme odpočinout. Zrovna včera jsem to měla taky na VIP mentoringu s jednou úžasnou ženou a můžu říct, že se nám ohromně ulevilo, když jsme zjistili, kde je ten zakopaný pes, když to tak řeknu, odkud to pochází. Většinou to pochází z té rodiny. A když se to úplně odstraní, když to zmizí, tak potom ta žena si dokáže dopřát ty dva dny bez těch výčitek, jak říkáš přesně to, bez té, jakože hele, musím, mám sice brzu, ale musím. Ale dokáže si právě dva dny odpočinout, úplně vypnout, nebo klidně tři. A potom krásně ten cyklus a to celé tělo nás podpoří a já to vnímám úplně stejně. A když nepodpoří, tak potom jsou takový ty bolestivý menstruace, protože to tělo vlastně pošle tu fakturu, řekne, hele, neposlouchala z holčičko. A já tohle teda vnímám hodně důležitý i u mužů.
Že tam to vnímám taky, že prostě mají tu zataženou ruční brzdu, ale prostě stejně to jedou a pušujou. A pak jsme z toho prostě nemocný, vyčerpaný, nasraný a je to úplně zbytečný. Jo, poslouchat to svoje tělo. A přesně jak jsi to říkala, to je úplně, to se do kamene. Dokud máme tu produktivitu na rovnítku s naší hodnotou, tak jsme v pasti prostě. A nemůžeme dávat z prázdného. Prostě když je tady prázdný hrnek, tak z něj nic nenaliju. Nezměním svět, neudělám pozitivní změnu, nebudu mít lásky plný vztahy. A vztahy jsou prostě primární, že podnikání je celý postavený na vztazích. A naše životní štěstí je celý postavený na vztazích. Ale když máme ten prázdný hrneček, když si prostě nedovolíme říct, hele dost, já potřebuju odpočívat. A neřekneme si to včas, tak to tělo nás zastaví a ten svět nás zastaví a ti lidi nás zastaví. Najednou to prostě, najednou ty dveře budou zavřený, najednou se s námi nebudou chtít spolupracovat, najednou se s námi nebudou chtít vídat. Protože jsme spruzelí, vyčerpaný, bledý, prostě bez šťávy. Takový lidi není zábava mít ve svém životě. To je pravda. A doporučila bys ještě ženám, možná i mužům, něco, co jim pomůže podnikat v lehkosti a v radosti, nějaký tip? Speciálně pro ty ženy bych doporučila sledovat svůj cyklus. Opravdu, jako jsou na to i skvělý počítače, prostě nemusíte jako to nějak věštit z křišťálový koule okvětních lístků, ale jsou počítače, který měří bazální teplotu, který vám vypočítají fázi cyklu, vypočítají tam ovulaci, zjistíte, kdy máte jako menstruaci, děláte si o tom přehled a zjistit si něco o těch různých fázích cyklu. Protože to je fakt obrovský. To je úplně, jak kdybyste prostě přestali do auta lít větej olej, ale napotankovali ho pořádným palivem. Fakt úplně pecka. A druhá věc, taková, jako, co mně přijde fakt důležitý, já už jsem to říkala několikrát, ale mít v tom ten smysl. A je úplně jedno, jestli chodím na brigádu do kavárny. Pokud je můj smysl dělat lidem krásný ráno, tak je to skvělý smysl. Ale najít si v tom to svoje proč. A vždycky mít na paměti to proč. Mít ho prostě napsaný na zdi, takhle, proč. A třetí věc, co mě teďka napadla. Moje motto úplně, říkám ho, kudy chodím, myslím si, že si nechám natisknout trička, abych vždycky se svýma klientkama měla tady tak na těch prsech prostě ten velký big fat claim. Lepší nedokonalé něco, než dokonalé nic. Ty říkáš, chtějí to mít hotové, nedokonalé. Tak to je to podobný. Prostě přestaňme na sebe furt dělat ten virtuální bič. Nikdo neví, jak to má být hotový v naší hlavě. Nikdo neví, jaká je jako ta dokonalá, úžasná vize. Všechno se dá zlepšovat v průběhu. Nic není prostě konečná. A pojďme si to užívat, ten proces. Pojďme si prostě užívat to tvoření, pak to dáme ven, no tak to zlepším, když zjistím jak a budu na to mít čas a prostor, ale prostě je to venku. Nedělejme už si furt jako nějaký věci do šuplíčku a jednoho dne, až bude lepší doba, až budu prostě chytřejší, talentovanější, vzdělanější, budu mít ještě o 10 dalších kurzů navíc, tak potom vyjdu do světa s tou mojí službou. Krásně jsi to zmínila, ten syndrom impostora. A mám o tom i na Instagramu Zuzi Mentor post o tom, co vůbec syndrom impostora je. Ono se o tom moc nemluví, ale v momentě, kdy opravdu trpíme syndromem impostora, to znamená, že zpochybňujeme naše vlastní znalosti, zpochybňujeme naši vlastní odbornost, nevěříme, že my bychom tady mohli někomu něco přinést, že bychom mohli někomu pomoct, že už jsme dostatečně vzdělaní a čekáme, až někdo nám takhle jako pokyne a řekne ano, teď jsi dost, teď jsi dostatečný odborník, teď už můžeš pomáhat ostatním. A bohužel někdy tady tohleto pro někoho je třeba 10 let, 20 let čeká, že mu někdo pokyne, že nějaký finální certifikát 25. Takže ženy, nemusíte čekat, až vám někdo řekne, že jste odborníci, teď a tady se stačí pro to rozhodnout. To je základní věc. Teď a tady, když si rozhodneš, že chceš pomáhat ostatním, tak už jsi odborník. To stačí. To opravdu stačí. A zkušenosti nazbíráš tím, že to budeš dělat. A ne, že budeš čekat, až dostuduješ další teorii. Protože kdyby lékaři jenom čekali, až dostudují další certifikát, no tak já teda nevím, ale já bych takovému lékaři rozhodně na operaci nešla. Já chci lékaře, který má praxi. Jo?
Takže to pro ty z vás ženy, které máte syndrom impostora, víc o tom, jak pracovat tady s tím syndromem impostora a jak se ho vlastně zbavit. Mluvíme v našich business programech, mrkněte na naše stránky mindacademy.cz. Ale ženy, zajímá mě ještě, jestli byla někdy nějaká rada, kterou si dostala a která byla fakt jako, že wow, to mě úplně změnilo život, podnikání. No, rada. No, oni rady, že jo, víme, jak je to s radama. Celý život nám všichni říkají, co máme dělat a kdyby to fungovalo, tak jsme všichni jako hrozně šťastní a za vodou. Ale co mě hodně inspirovalo, bylo na jedné biznisové marketingové stránce, kde se řešily nějaké marketingové strategie a jedna žena tam napsala, no, já prodávám, co se kupuje. A já, aha, takhle to funguje, dobře, to je teda něco. Protože já jsem do té doby měla ten přístup jako, tak já musím vymyslet něco hrozně unikátního, něco úplně jako světoborného, něco, co změní celý svět. A pak, až to vytvořím, bude to hrozně těžký, bude to trvat hrozně dlouho, protože chci, aby to bylo jako to nejlepší, samozřejmě. A potom to musím nějak prodat těm lidem, že jo. No a tady tohle pro mě bylo, aha, já vlastně můžu vytvořit něco, co už teď po mně lidi chtějí, s čím za mnou prostě pravidelně chodí, na co se mě pořád lidi ptají. Mám v tom léta praxe, protože to dělám úplně mimochodem, dělám to úplně automaticky a tohle můžu prodávat. Takže takhle jsem začala vytvářet svůj nový online kurz, který se jmenuje Divoké vlasy. Takže pokud ženy nebo i muži řešíte své vlasy, délku, maštění, pokožku, konečky, cokoliv z vás jako netěší, nevyživuje a chcete, aby ty vlasy pro vás byly tou jako ozdobou, tou korunou, tím, za čím se lidi otočí, když vás potkají na ulici, čeho se všimnou, když přijdete do dveří a chcete, aby vás jako fakt vyživovali tou životní energií, protože to vlasy umí, tak běžte na florová.cz/dotazník. Najdete tam dotazník, díky kterému já budu moct udělat ten kurz vám přímo na míru. Můžete mi tam dát e-mailovou adresu, já vám potom pošlu, až ten kurz bude v prodeji, dostanete tím pádem úplně bezkonkurenční nejlepší cenu, protože budete první, kdo tam bude vědět. A zároveň nabízím 20-minutový konzultace, hovory, kdy probereme, co prostě tě nejvíc trápí, co nejvíc řešíš, co chceš nejvíc změnit. A máš takovýhle jako poradenství ode mě, takže když mi tam dáš kontakt, číslo, můžeme se domluvit na callu, 20 minut pro tebe. A já se na to hrozně těším, protože to je něco, co tady jako v Česku ještě nebylo. Propojuje to úplně všechny aspekty, které jsou důležitý pro ty vlasy. Je to takový jako kompletní balíček, který já tím, že nám takhle dám a oni budou vědět, co prostě dělat, aby byli sebevědomí, aby se cítili dobře s těma vlasama, který mají, aby o ně mohli správně pečovat a hrozně se na to těším. Myslím si, že to bude fakt jízda. Tak to je úplně boží. Já si myslím, že stejně tak, jak se říká v józe, že vlasy jsou antény do vesmíru, tak každá žena chce mít krásné vlasy a chce hlavně jako, ano. Napojuju se. Já si vzpomínám na Avatar, jak oni tam měli taky, že jo, ten. Tak jakým způsobem je to pro nás důležitý mít hezký vlasy, zářit těma vlasama a opravdu vidět, jak o ně správně pečovat. A já jsem měla coaching u Žanetky, takže vím, dozvěděla jsem tam opravdu spoustu věcí, které jsem vůbec netušila. A ona je bere jako naprostou samozřejmost, protože má tak krásný a má vlasy až pod prdel. A já jsem říkala, jo, tak to nedělám, to taky nedělám. A pro někoho, to je přesně ono, to je ten geniální potenciál, pro někoho je to úplná přirozenost, protože to dělá přirozeně a není to žádná námaha. A pro někoho je to ježíš, tak to je super, to jsem vůbec nevěděla a ušetříme takhle čas, energie, peníze, protože zbytečně nebudeme dávat do produktů, které prostě nejsou kvalitní, které nám ty vlasy ničí.
dozvěděla jsem se i o hřebenech, který fakt jako skvěle fungují. Takže fakt se na ten kurz moc těším. A pokud ty máš nějaký problémy s vlasama, anebo bys jenom chtěla mít krásnější vlasy, tak si myslím, že to bude určitě skvělý dárek tady pro naše diváky, že jim věnuješ 20 minut konzultace zdarma, kdy jim pomůžeš zlepšit už teď a tady tu formu, jak pečovat o svoje vlasy. No a Žany, když teda od těch vlasů se trošku dostaneme i k další věci, kterou ty děláš, my jsme tady nezmínili, ale ona je docela dost jako unikátní, specifická tady v České republice, nevím o nikom jiným, kdo by takovou věc dělal, takže už si určitě podáváš nějakou rekvizitu. No právě, hele, vteřinku, já ji nemám. Tak nemáš rekvizitu, ale já mezi tím řeknu, milé ženy a pánové, takže to, co Žanetka dělá, je takové to propojení s tím ženstvím. No a spousta žen, ono se o tom vůbec nemluví. Častokrát, když jsem byla jako koučka na vztahy, tak jsem se právě setkávala s tím, že ženy jsou znásilňovaný, že ženy jsou zneužívaný, ale nemůžou to nikomu říct, protože se za to stydí. Takže nemají potom ten hezký vztah s tím svým, s tou svou sexualitou. To se samozřejmě projevuje do vztahu se svýma partnerama. No a poslední řadě se to samozřejmě projevuje i do našeho podnikání. Pokud my si nedokážeme užívat tu sexualitu, pokud opravdu nedokážeme si užívat sexualitu sami se sebou a potom i sexualitu s tím partnerem, tak ta sexuální energie v tom našem podnikání neplyne, neteče to. A tím pádem my jsme zaseklí někde i v naší hojnosti. Není to možný. No a tak Žaneta to, co dělá, je, že ona odlívá ženská lůna. Ženy, řekni k tomu asi trošičku víc, jak to vlastně probíhá, proč to začala dělat a co bylo to tvoje proč? No, moje celoživotní vášeň je otvírat témata, o kterých se nemluví. A hledám jakýkoliv způsob, jak můžu lidem rozbořit ty jako zítky, které jim brání být svým autentickým, přirozeným, šťavnatým, vyživeným já. Protože my jako ze strachu, že budeme zraněný v té naší otevřenosti, si kolem sebe stavíme ty brněníčka, že jo. A tady tohle se to mi přijde jako velmi unikátní způsob, jak může někomu to brněníčko trošku jako rozvibrovat. Ať už, když ta žena přijde už na ten samotný odlitek, tak samozřejmě už je nějak jako připravená, otevřená a tady tohle se jako další otevření jejího srdce. Ale i pro ty lidi, kteří na to koukají, kteří se o tom baví, kteří to pak sdílí, tak je to takový jako konfrontační. Že to nutí zamyslet se nad tím, jaký mají vztah k tomu tělu, jaký mají vztah k té sexualitě. Vynáší to na povrch vzorce, myšlenky, které máme a které nás blokují. A brání nám v tom, abychom žili ten život naplno, protože když nemáme integrovanou tu sexualitu, když nemáme přijatý to naše tělo, když nemáme přijatý to, jak tělo obecně vypadá, co tělo obecně dělá, co to obnáší být jako člověkem, ať už je to teda ta sexualita, která je tabu, ať už je to menstruace, která je tabu, ať už jsou to vztahy, které jsou tabu, tak tady tohle je skvělá jako příležitost, jak se trošku konfrontovat a trošku jako vyzkoušet, jak na tom jako jsem. No, mám je teda ukázat? Ano, ano, takže ukáž, pobuř trošku veřejnost, ukáž, rozbijme to tady, jo, konfrontujme tady tu realitu, takže takhle to vypadá, no to je nádhera. Takže takhle, tady mám hotový jeden, zlatý, takže takhle už je to jako zbroušený, nalakovaný, prostě krásná socha na poličku do obýváku, úplně ideální, nebo na štít nad dveře, vulva, rozevřená vulva byla a v některých kulturách, třeba v Bhútánu ještě stále je, velmi silný ochranný symbol, takže podle mě ideální nad vchod, aby vaši sousedi hnedka věděli, jaký je vaše naladění, co od vás očekávat. A hlavně taky pro podnikání, protože já vím, že v Bhútánu se malují právě penisy na nové podniky, malují se penisy na nové obchody, to znamená stříkající penisy, to znamená, že opravdu ta hojnost, ta sexualita, aby tam proudila, takže tohle si dát do vaší kanceláře například, kde vám opravdu ta hojnost takhle tím letně začne proudit, propojíte se se svou sexualitou, já to beru jako velkou pecku. Jo, jo, je to krásný a my to vlastně děláme formou rituál, takže to není to prostě gynekologická prohlídka, ale je to krásný 2,5 hodinový proces,
jdeme se s ženou, povídáme u čaje, potom dostane masáž, zvukovou terapii, zvukovou lázeň a celý je to takový láskyplný, sesterský, velmi jemný, není to jako žádná divočina, ale celý to je o tom, aby ta žena odcházela s pocitem přijetí, s pocitem pochopení, podpory, sesterství, lásky. A je to fakt nádherný, když po tom odlitku ta žena zase jako sedne na tom lehátku a kouká na nás a no, ta atmosféra se prostě nedá popsat. Je to úžasný, magický okamžik, kdy ta žena je viděna ve své celistvosti, na hosti, kráse a je úplně přijímaná. Taková, jaká je. A je to hodně silný zážitek. Ženy nikdy nezažily, že jste nahý, viděný, přijímaný a obdivovaný. Tak tady tohle je něco absolutně unikátního, co si můžete dopřát. Je to úžasný. Já jsem to teda dopřála a můžu říct, že to je velká síla, protože je to něco, co je to to sebepřijetí. Určitě, 100% sebepřijetí a já vnímám v podnikání, jak to má společně, co vlastně je tady takové to propojení, že v momentě, kdy já dokážu přijmout sama sebe a dokážu přijmout své stinné stránky i ty silné stránky, tak když mám třeba nějaký hejtry nebo negativní komentáře nebo nepříjemného klienta, tak mě se to nedokáže vůbec dotknout, protože já mám tady vystavenou zeď, vím, kdo jsem, vím, kam kráčím, vím, co je moje silný, vím, co je moje slabý. A když ten člověk se snaží napadnout, tak já vím, hele, kam přes tu jako neprojdeš, protože já jsem sama se sebou v pohodě. Ale pokud my nejsme sami se sebou v pohodě a právě naopak máme pochybnosti, snažíme se potlačovat i naše špatné stránky nebo možná stinné stránky a potom nám je někdo takhle vytáhne ven a vytáhne v nějakým tom negativním komentáři nebo v hejtrovi, nebo to může být v nějaké konfrontaci s klientem, tak nás to úplně položí a může to položit celý biznis. Stalo se mi to v minulosti pár let zpátky, byla jsem z toho úplně hotová, nebyla jsem 100% přijatá, takže můžu říct, že ať se to nezdá, tak sexualita je velice, velice důležitá část v podnikání a hlavně my ženy bychom s ní měli pracovat, takže určitě doporučuji. To je tenhle ten nádherný rituál, je to opravdu krásný zážitek. No a pokud by to nějaký muž, který se na nás kouká, chtěl dát jako dárek své drahé ženě, tak si myslím, že jako nic krásnějšího rozhodně pod stromeček nedostane, protože ten prožitek a zážitek je vlastně to, co my si odnášíme. Věci a kabelky si můžeme koupit kdekoliv, že to peníze na to máme, ale tenhle ten zážitek je prostě úplně úžasný. Takže tady píše, Robert píše, vy jste hustý holky, to se mi moc líbí. Děkujeme, Roberte. Já bych k tomu ještě dodala, že máme teďka úplně novou, fresh, krásnou webovku. Tenhle projekt se jmenuje Máší krásnou, krom toho, že děláme takovýhle jako rituál odnáší odlitek, tak plánem toho je osvěta. Pro mladý ženy, dívky, který prostě vcházejí teprve do světa sexuality a vztahů a třeba si nejsou úplně jistý svým vlastním tělem, nejsou si úplně jistý, jestli jejich přání, touhy jsou v pořádku, jestli jsou přirozený, jestli jsou normální, jestli nejsou nějaký divný nebo rozbitý. Tak ten projekt je i o tom, že sdílíme příběhy žen, pokud si to přejou sdílet. A ten projekt se jmenuje Máši krásnou. Máši krásnou CZ je webovka, máte tam tlačítko, můžete nám napsat e-mail a děláme i vouchery teďka na Vánoce, takže kdybyste chtěli dát svý partnerce, Roberte, tak určitě se nám ozvěte, je to možný a je to moc krásný zážitek. Děkuji Zuzi za sdílení. To je úžasný. Já si myslím, že tady tohle to by mělo rozhodně slyšet, mělo by se to vyučovat na základkách, mělo by to slyšet velká veřejnost, takže pokud s tebou to rezonuje, tak rozhodně napiš do komentáře člověka, který tady tohle to musí vidět, slyšet, vnímat, že sebepřijetí začíná zevnitř, že to není, že nám někdo řekne, hele, jsi krásná, není to o tom, že nám někdo řekne, hele, jsi úžasná, jsi inteligentní, že to začíná tady zevnitř, z vlastního srdíčka a že jedině, když já přijmu to, že možná mě nejde matika, ale zase jsem skvělá na psaní, tak je to jediný ten moment, kdy když někdo řekne, že jsi úplně blbá na matiku, tak já se to nebudu brát osobně. Jo, je to jediný ten
moment, kdy já začnu tady se sebou a dostáváme se k tomu přesvědčení. Spousta žen má různý přesvědčení, omezující přesvědčení, nejsem dost krásná, nejsem dost chytrá, nejsem dost cokoliv. Jaký bylo tvoje omezující přesvědčení, který jsi měla, který tě blokovalo v podnikání a jak jsi ho překonala, co ti pomohlo? No, moje přesvědčení, které mě hodně blokovalo, bylo vlastně dvě takové základní mě napadají. Musím to všechno zvládnout sama. A musí to být těžký. A tohle to sice jako teďka se bavíme o podnikání, ale primárně jsme lidský bytosti a podnikání až vychází z nás, to je prostě nějaké naše tvoření. Takže mě to blokovalo jako v celém mém životě. Musí to být těžký a musím to zvládnout sama. A v momentě, kdy jsem si uvědomila, že to nemusí být těžký, že to může být zábava, že ten život je hra, že si to můžu užít, že se můžu tady bavit, tak jsem zažila životní revoluci. Přestala jsem říkat ano na věci, které mě omezovaly, které mě bolely, které mě stahovaly, to cítíte na tom těle, že to není dobrý. A začala jsem říkat ano na věci, které mě vzrušovaly, které mě podporovaly, které mě vyživovaly, které mě bavily. A třeba jsem z nich měla strach, protože mozek, pokud je na něco zvyklý, tak on udělá všechno pro to, abyste v tom zůstali. On nechce, abyste dělali nové věci a vycházeli z komfortní zóny, protože to je pro něj ohrožení. Ale když jdete mimo tu komfortní zónu, zatím, co cítíte, že jako ano, tak je to úplně jiný dobrodružo. A to druhé přesvědčení, tak, že na to všechno musí být sama. To fakt ani netuším, jako odkud to vzniklo. Možná ze strachu, že budu zraněna. Že se někomu otevřu, budu prostě někomu důvěřovat a vymstí se mi to a zraní mě to. Ale v momentě, kdy jsem se začala otvírat spolupráci, otvírat se novým lidem, otvírat se vztahům, zjistila jsem, že na to nemusím být sama. A že tu práci za mě může někdo prostě převzít, udělat, že mi může někdo pomoct svým know-how, svojí podporou, svým časem, svýma penězma. Tak najednou to všechno do sebe zaklaplo. A je to mnohem jednodušší. Takže tady tenhle z ty vzorce. A jak je změnit? Najděte si kouče. Mě, nebo Zuzi, nebo někoho jiného, ale mít na tady této cestě tu podporu, někoho, kdo vám ukáže, hele, tady si to blokuješ. A podpoří nás v tom, abychom se uvolnili do té naší opravdovosti, protože nás uvidí. Uvidí ten náš talent, dar a podpoří nás v tom, což nám třeba nikdy v životě nikdo nepodpořil. Že nám třeba já jsem nezažila, že bych slyšela, jo, to zvládneš, jsi skvělá od svých rodičů. Spíš se mě snažili tak jako, nemysleli to špatně, ale tak jako usadit na zem, abych si neublížila, abych jako neudělala nějakou hloupost, abych nebyla zklamaná, abych neměla příliš velké očekávání. Tak kouč vás podpoří v těch velkých očekáváních, protože ví, že to můžete dokázat a že můžete dokázat úplně cokoliv, co si přejete. A druhá věc, co pomáhá, je zase dech, meditace, afirmace, inkantace, psát si do deníku, udělat si vision board, mít to svoje proč. A teďka mě ještě napadlo kakao. Meditace s kakaem je úplně úžasná, protože tady tohle všechno byly bloky z zavřeného srdce. Jo, že mě ten strach prostě zavřel proti tomu vnějšímu světu. A že teda jako si to musím vydřít sama. A kakao krásně, jemně otevírá srdíčko, takže pokud milujete čokoládu, keep going, děláte to dobře, vaše podvědomí ví. A udělat si k tomu meditaci, zapálit si svíčku, udělat si to pěkný a dát si na to nějaký záměr a sníst tu čokoládu fakt jako s tím požitkem, nějakou kvalitní, drahou a s tím záměrem, proč jako to dělám, proč to chci, co chci v tom životě, proč chci otevřít to svoje srdce, jaký chci mít ty vztahy, co to pro mě znamená ta vášeň, šťavnatost, živost, hojnost, co to je pro mě. A s každým tím kousnutím si to uvědomovat a integrovat to do toho svého těla, tak je to boží. A pak je spousta jako ceremoniálních kakaových sád, prášků, bločků,
všeho. A jsou teď asi úplně nejsou možný jít na nějakou ceremonii, ale až zase bude, tak určitě běžte, je to nádherný zážitek. Otvírá to srdce a je to krása. Mm-hmm. Určitě, já si pamatuju mou první ceremonii na Healing Festivalu v Brně a bylo to naprostá pecka, takže určitě jo, určitě kakao, skvělý nápad, skvělý tip. A pro nás, pro ženy, že jo, milujeme čokoládu, cokoliv, kde je čokoláda, tak hele, tam jsem já. Takže myslím si, že to je určitě super. Mně napadlo ještě postoj, jo, ty jsi teď jako zmínila vlastně, jak se to dělat krásný, mít to jako živý, šťavnatý, prostě užívat si to, mít tam v tom tu radost. Je nějaký postoj podnikatelky, který zaujímáš, nebo který bys doporučila těm ženám, co opravdu pomáhá, co by určitě, jak by měli jako se stoupnout do toho podnikání, jak k tomu měli přistupovat? Takhle. Říkáš postoj a já vím, že jsi mluvila o nějakém jako mentálním postoji, ale ten fyzický postoj dělá strašně moc. Takže nejenom pro ženy, i pro muže. Uvolněte pánev, kruťte pány, pusťte si písničku, uvolněte tu páteř, prostě dělejte ty kroužky, ať tam může proudit ta životní energie. Pokud ta životní energie je tady, nebo ve vašem penisu, ve vašem pánevním dnu a vy tu svoji oblast odmítáte a ještě k tomu máte stuhlou páteř, tak ono se to do té hlavy nedostane. Takže prostě rozhýbat ty záda, ramena dozadu, otevřít hrudník, nastavit ruce světu a tady jsem a tady jsou mý dary a já vám je takhle dávám. To je postoj podnikatelky. To je krásný, to je úplně boží. No, přesně tady tohleto, protože já vycházím z toho, že postoj je úplně základ, postoj a mindset je základ, tak přesně tady tohleto učíme v našem business programu Božský podnikání, který začíná už teďka v únoru 2021, no a do konce listopadu máme totiž ještě akční cenu. Takže pro tebe, která podnikáš, ale chceš mít 6-ciferní příjmy a prostě už nechceš vydělávat 30 000 měsíčně, už prostě to pro tebe není dostatečný, tak určitě mi napiš zprávu, protože jak to udělat, aby si i ty mohla žít třeba z Kanárských ostrovů a vydělávat 6-ciferní čísla, tak to už na to mám samozřejmě nějaký plán a už vím, jak to udělat a ráda to naučím i tebe. No a na závěr by mě napadlo taková otázka. Ženy, je něco, co bys poradila svýmu mladšímu já, aby si urychlila tu cestu, aby se mohla možná vyhnout nějakým chybám, které byly pro tebe docela dost zásadní a zpomalily tě? Asi bych si řekla, že jsem v pořádku. Jo. Nejsi rozbitá. Ty pocity, které cítíš, jsou v pořádku. Máš právo je cítit. Ty touhy, které máš, jsou úplně v pořádku. Máš právo chtít tyhle ty věci. Ty cíle, které máš, jsou úplně v pořádku. Můžeš za nima dojít. A nejsi rozbitá, protože si myslíš tohle, nebo protože vypadáš takhle, nebo protože děláš tamto, nebo protože ono, nebo tamto, protože někdo řekl. Jsi v pořádku. Ty vize, které máš, jsou skvělý, běž zatím, naplňuj to. A potom bych si našla jako mentora mnohem dřív. Pro mě coaching byl úplně obrovská transformace, úplně jako z tohohle vidění, prostě úplně wow. A vidím to na svých klientech a klientkách, prostě každý den, jak oni se prostě jsou schopní během 3 měsíců nebo 6 měsíců absolutně jako raketově vystartovat. A protože vy, jako většina lidí už sedí v té raketě. Vy už máte spoustu znalostí, schopností, děláte to celý život, tak jako já s vlasama prostě jsem ani netušila, že bych jako mohla něco někomu předávat. Zaměřte se na to, na ty svý dary. Vemte si papír, tušku a napište si prostě nejčastější otázky, které jste minulý měsíc dostali. Na co nejčastěji se vás lidi ptají, s čím za váma chodí. A pak si najděte mentora, business mentora, nebo prostě kouče, jako jsem já, jakýhokoliv jinýho. A kdo s váma rezonuje, to je hrozně důležitý. Kde cítíte ten drive, kde cítíte tu přitažlivost, kde vás to baví ten člověk. A nechte se tím provést. Podpoří vás to, zrychlí vás to úplně maximálně. Můžete dál prostě 5, 10, 15, 20 let sedět v té raketě a říkat si, no tak ale oni zase za rok vymyslí nějaký novější součástky, tak jako kouč přijde a řekne, hele, jsi ready, můžeš startovat. Máš to skvělý, já jsem ti to zčekla, funguje to, letíš, čau. A bude vám takhle držet palce.
a plácat vás po ramenou a vy budete prostě. Jo, je to úplně boží. Takže to je hezký. Tady tohle sta. To je hezký. Ty jsi to tak jako krásně přirovnala k té raketě a mně tam přišla taková myšlenka na závěr, že když si uvědomí, že teďka sedíš v té raketě a jako seš ready, ale čekáš, že teda možná teďka ne, protože je krize, nebo možná teďka ne, protože si chceš ještě dodělat ten kurz, nebo možná teďka ne, protože chci počkat, až děti jako odrostou, tak si můžeš položit takovou otázku, která mě hodně pomáhá při rozhodováních, a to je, o co přijdu, když to budu odkládat? O kolik peněz, času, energie, možná i kolik frustrace víc si způsobím, možná i o nějaký zdraví, protože to budu odkládat, tím pádem nebudu dělat ten svůj geniální potenciál, tím pádem nebudu v té své plné energii, tím pádem mě začne třeba bolet hlava, protože ten vesmír už mě bude dávat najevo, ale jako touhle cestou ne. Takže o co přijdeš, když to budeš dál odkládat? Přesně tak. Co ti to prostě dá zároveň? Jo, představ si prostě sebe teďka za 3 měsíce, za 5 roku. A všechny ty věci, které tě teďka pálí, které tě teďka bolí, ty nenaplněné vztahy, to stažené tělo, ty chronické nemoci, ten chronický stres, ta nenaplněná sexualita, co ti to prostě teďka jako bere. A zároveň představ si sebe prostě za 3 měsíce, to je co, prostě na leden, únor, na konci února. A že tohle je vyřešený. Že se cítíš krásně ve svém těle. Že cítíš, jak tě prostě vyživuje ta tvoje vnitřní, životní, sexuální, tvořivá energie. Že máš ty cíle, které jsi chtěla, že máš ty harmonické vztahy. Že máš rozjetý to podnikání, protože máš tu sílu to dělat a že tě to baví, že se to naplňuje, že si to užíváš. Zavři si oči, představ si, že venku sněží, že je únor a řekni si, jak to tam vypadá. Co tam děláš, s kým tam seš, jaký to je pocit. Jaký je to tvoje proč? Tohle to může být tvoje proč. Proč udělat tu změnu hned teď? Já už jsem si taky něco představila. To jsou ty konstantně růstoví lidi, že jo, že pořád někam chceme růst. Takže, přátelé, pro ty z vás, kteří jste nám napsali komentáře tady v živém vysílání, tak na ně budeme odpovídat později. Pro ty z vás, kteří se koukáte ze záznamu, tak napište hashtag záznam a napište komentář, napište otázky, které vás zajímají od Janety, které byste se chtěli dozvědět, ať už na sexualitu, hojnost, luno, nebo divokost, nebo šťavnatost, nebo krásné vlasy. No a nezapomeňte samozřejmě, že tohleto video je na základě vás, kdyby se tady vy nebyli, tak vůbec neexistujeme. Takže děkujeme za to, že ho sdílíte na svých stěnách, na svých webovkách, sdílíte ho s kamarádkami, kamarády, sdílíte ho prostě úplně všude na vašem Instagramu. No a neposlední, když se zeptám Žany, kde tě můžou najít, kde můžou najít ten kurz na živý vlasy, kde můžou najít Luna, kde můžou najít tebe jako koučku? Mm-hmm. Tak vidíte tady moje jméno, takže Žaneta Florová na Facebooku. Facebooková stránka, můžete mi tam psát na cokoliv, o čem jsme se teďka bavili, jakýkoliv dotazy, já se vám určitě povinuju. Webová stránka florová.cz, když dáte lomeno dotazník, tak tam je ten dotazník o vlasech, abych mohla ten kurz udělat přímo na míru pro vás a skrz ten dotazník se i přihlásíte na 20-minutovou konzultaci, pokud o ní máte zájem, prostě skonzultovat cokoliv, co vás trápí o vlasech, a o tom, jak se cítit jako dobře a šťavnatě s těma vlasama, který máte, tak tamhle to najdete, florová.cz/dotazník a projekt Máš jí krásnou. Takže na Instagramu Máš jí krásnou anebo webová stránka mášjíkrásnou.cz. Bezvený. Ženy, moc díky za to, že jsi dneska přijala pozvání. Děkuji za pozvání. Moc mě to bavilo. Bezvadný, mě taky. Myslím si, že máme spoustu praktických technik. Já vždycky ráda dávám nějaký akční kroky, takže náš host dneska určitě vám zadal minimálně 1 až 2 akční kroky. Můžete používat sexuální magii, což můžete zkusit i ať už sami se sebou nebo s vaším partnerem. No a za druhé začít dýchat, otevřít se tomu světu, dát tomu světu opravdu jako hala, tady jsem, pomáhám, skrze mě je pomáháno. Takže to si myslím, že tyhle 2 akční kroky už můžeš začít používat dneska.
No a mě samozřejmě můžeš najít na Instagramu Zuzi Mentor, sleduj nás i na YouTube Zuzi Husarová, kde najdeš veškerý záznamy z našeho seriálu Success Mindset, myšlením k úspěchu. Příští středu už se na tebe budu těšit s dalším skvělým hostem, určitě si ho nemůžeš nechat ujít. A budeme mluvit, no, ještě si to nechám jako tajemství, o čem budeme mluvit. Ale tenhle muž je velice úspěšný muž, je to muž, který vybudoval velké impérium také v oblasti osobního rozvoje. A já už se těším, jak on bude sdílet to, jak přes veškeré ty peripetie přišel na to, že je opravdu potřeba pomáhat a je potřeba vědět, kdo jsem, kam jdu a vlastně proč tu jsem, kam směřu. Takže to se dozvíte už příští středu v 10 hodin, opět ve stejný čas tady na našich stránkách Zuzi Husarová Business Mentor. No a protože v pátek máme Black Friday, tak nezapomeňte, že na mých stránkách zuzihusarova.cz najdete dva důležité produkty, umění meditace, jak začít meditovat, jak být v této úžasné době v klidu, se 70% slevou a taky, jak se stát koučem sama sobě, protože vždycky nemáme tu možnost reach out, jak se říká v angličtině, a dostat třeba toho kouče, je třeba ve 4 ráno a já potřebuji vědět nějaký techniky a potřebuji si pomoct sama sobě. Takže e-book koučem sama sobě, kde já jsem sdílela 10 nejúčinnějších technik, které mě osobně a tisícům klientům nejvíc pomohly, tak ty najdete na koučemsamasobě.cz a díky Black Friday až do pátku je máte se 70% slevou. Takže přátelé, díky moc, že tady jste, že sdílíte, komentujete, píšete. Já se zase na vás těším příští týden a nezapomeňte, že jakmile nastavíte svůj vlastní mindset na úspěch, tak ten úspěch se dostaví, to už je dan. Díky moc a mějte krásný den. Ahoj! Ahoj!